Tereza Weissiedlová v prvním kole kvalifikace turnaje nábytek Goranie Prague Open 2017 podlehla Rusce Novikovové ve dvou setech. Terezo, jak byste zápas hodnotila? Tak jako zápas tam byl úplně špatný, až na můj servis, který mi dneska moc nešel. Soupeřka vůbec nehrála špatně, docela dobře servírovala. Já jsem ji znala, trénujeme spolu a moc mi to dneska nešlo. Kde se ten zápas podle vás lámal? Kde byly klíčové momenty? Tak v prvním setu jsem vedla 3-0 vlastně, pak to bylo 3-2. Potom jsem ještě měla 4-3, myslím. A tam pak to bylo 4-4, 4-5, myslím. Pak jsem to nějak otáčela, tak asi tam. A ve druhém setu? No, ve druhém setu tam jsem vlastně od začátku pořád prohrávala, pořád jsem dotahovala. Pak byl asi zlomový game, když to bylo, myslím, že 3-3, tak ten na ty 3-4. Dneska oproti ještě předchozímu týdnu panuje hodně chladné počasí, už takové podzimní. Jak jste se třeba srovnávala s těmi podmínkami, kdy byla zima a i foukal vítr? Tak tyhle podmínky mi zrovna moc nevyhovují. Já mám radši, když je jakoby teplo a rychlejší kurty. Bylo to těžké, ale na to se nemůžu vymlouvat. Budete tu hrát i 4 hru? Ne, nebudu, jedu na ITF na Nerde juniorskou. Takže tím navážeme ještě, jaké máte plány do konce sezony? No, tak ještě zkusím hrát tu další 15 tady v Praze a pak možná i tu v Brně. Tak děkujeme za rozhovor a přejeme hodně štěstí v dalším průběhu sezony.